Musíme... Ivečko do prdele. Nič, nedali, dali Gardronu. Pojďme na tu Mejsu. Za 3, 2, 1. Pojďte na salt. Zapijte, pojďu na golema, zapijte, pojďte ves, hodě na ten choke, je tam Judina. Dajte si Jacketu. DPS měli být ready. OK. Ready. Poďte hore na ten choke a Randy pôjdeš over the wall, keď sa ti podarí. Priťahujem ti na tú wallu soutovú ku mne. Choďte viac na south. Ty raní preč. Poďte nordist. Ten Deathtank úplně zadu může namoučit v klidu. Jsou daleko Zkus ještě. čeknout z toho GA, keď sa ti podarí. Jsou daleko, no. Nemám bot. Jedno jsem chytil tady, no. Ale jako za náma jedou, když to otočíš, můžeme něco pochytat tady aspoň. Zase daj. Aspoň to jedno. Možno je Brawl. Je Brawl, no, a jdou do nás. Já zkusím stopnout. Ale ten Kingmaker tady je 8-1 to tady je, 8-1 rukovice. Ten je učí jak svině. Je dole. Zabijte ho, ale máte tady nahitovanýho toho, jo? Normého Doroša. Pojďte Nord. Je tam Judina. Deftan si zkuste slovovat. A půjdeme na south za 3, 2, 1. Nemám cooldown. Kajtite, east. Pod ten choke, na south teraz. Na south. Tanci, zkuste spacovat. Já dostávám. Healnite kolta, pojďte na south, pojďte pod ten choke. Healnite kolta, keď môžete, pojďte na south. Za korunkou, pojďte na south. Nemám už nic, já nemám žádný def. DPS ready? Ready. Pojďme na nodu za 3, 2, 1. Na south. Jednoho jsme vypli, pojďte na south, je tam Judina. 6 jsme vypli. Je tam Judina. Dám kulteu. Devky na south, hore na ten choke, na west. Pojďte. DPSka, zkuste si dát cooldown. Dajte si cooldowny, pod ten choke. Máte tam manu? Pojďte hore, na north, kajtite okolo tej vouly, hoď na north. Tošik, na north. Jste stále na soutě. DPSka ready? DPSka ready? Randy si tu? Ne, já jsem Run vědět. Aha, no tak. Pojďte na north. A pojďte na mě. 3, 2, 1. Nice, na north. Devky do toho. A jsme. Dávám tam manu. Dobre, hraňte, to už nedám.